Zdravím vás z Remax Partner při dalším dílu Makléřské challenge. Dneska jsem si pozval hosta, kterého asi všichni dobře znáte, je jím Artem Sajkin. Ahoj Arteme. Ahoj všichni. Nepozval jsem si ho náhodou, protože dneska mám v plánu se bavit o online marketingu, což si myslíme, že je vlastně pro makléře skvělý nástroj na akvizice. A když tak zapátrám v naší kanceláři, tak nejlíp online marketing samozřejmě dělá Artem, takže určitě to bude s ním velice zajímavé povídání. A navíc musím se za Artema pochlubit, on by to neudělal sám, ale ke konci října vlastně letošního roku se drží na prvním místě žebříčku všech makléřů Remax, tomu ti teda gratuluju. Děkuju. A doufám, že ti to vydrží až do prosince, protože vím, že pokud asi půjde všechno tak, jak má, tak snad ti nevadí, že to na tebe prásknu, tak překročíš obrat 10 milionů, což ti držíme všichni palce. A myslím, že to je krásná ukázka toho úspěchu tady mladíka, který dělá reality 5 let a vypracoval se vlastně úplně z nuly až sem k 10 milionům, což si myslím, že je fantastická meta. Tak ale abych nepovídal já, kvůli tomu tady nejsme, tak se zeptám Artema na začátek, tak na zahřátí, aby jsme měli představu. Kolik procent si myslíš, nebo ty to asi víš, kolik procent vlastně dělá z tvého obratu zakázky, nebo kolik dělají zakázky, které nabereš díky vlastně tvém sociálním sítím, díky tvému online marketingu? To, že si myslíš, že to vím přesně, jak se pleteš, každopádně je to určitě valná většina dneska, protože já samozřejmě mám i jiné aktivity než sociální sítě, ale vlastně většina je pravda, že mi přichází dneska už z těch sociálních sítí a buď mi někdo zavolá, buď mi někdo napíše na Facebooku, na Instagramu, nebo mi pošle vlastně e-mail, ale je to samozřejmě z té aktivity, kterou já dělám na těch sociálních sítích a je to za mě takových 60-70% všech mých zakázek, že z tohohle ten zbytek bude už nějaký doporučení a nějaký jako klienti, kteří se ti jako obracejí, že jo, když to říkáme takhle. Je pravda, že to je těžko měřitelný asi, protože vlastně ty děláš tu brandovou reklamu svýho brandu vlastně už poměrně dlouho. A řekni, ještě než se pustíme do toho, jak to děláš a jaký je to úspěšný, jestli ti to teda nevadí, kolik asi do toho měsíčně dáváš? Za minulý rok to bylo vlastně nějakých 1 200 000 korun za rok, což vychází nějakých 100 000 měsíčně, plus k tomu samozřejmě nějaká zpráva toho. Ale teďka mi došlo, že to je vlastně jenom Facebook, do toho ještě jako YouTube, takže jako YouTube taky něco stojí, takže ono to bude vlastně ve finále takový jako jedno hezký auto za rok, ale samozřejmě se to jako pěkně vrací v tom, že se ty nemovitosti líp prodávají. A samozřejmě díky tomu mě se jako nabaluje biznes a získávám další zakázky. Takže plus minus dneska si myslím, že to je nějakých 150 000 korun měsíčně čistě do těch nákladů spojených s sociálními sítěmi. K tomu se chci taky právě potom dostat, vlastně k tomu té prodejnosti těch nemovitostí. Ale samozřejmě vezmeme si, je to 1,5 milionu, třeba řekněme ročně, nebo i o něco víc, ale vlastně přinese ti to nějakých 7, řekněme, klidně 7, 8, 6, 7, 8, takže si myslím pořád, že to je skvělý, ale hlavně to, co je to neměřitelný, takže ti vlastně ten brand pořád roste, že ty lidi tě znají. Já to můžu potvrdit, protože co se takhle bavím někdy s makléři, kteří chtějí dělat v naší firmě, přijdou na pohovor, tak musím říct, že všichni znají Artema. Všichni si ho všimli, zatímco tady byli za poslední rok, protože se o ty reality nějak zajímají a prostě je to zasáhne. Je to velká částka, ale ty si s touhle částkou rozhodně nezačínal, že ne? Jo, já nechci zase teď, aby to vyznělo tak, že dělejte marketing a rvěte do toho 150 měsíčně, to rozhodně ne. Pojďme se vlastně vrátit na ten tvůj začátek, protože tam byl nějaký zlom, kdy jsi do toho začal takhle investovat a kdy se ti to vlastně vrátilo, že jo? Já jsem viděl jako inspiraci v mých kolezích z realit, a nejsou všichni jako z Remaxu, ale jsou to taky jako známý jména a kdo se v tom oboru pohybuje, jak určitě bude znát. Každopádně já jsem viděl inspiraci u nich, viděl jsem, že to dělají hezky, že to dělají jako tak nějak uceleně, že to má hlavu a patu a že samozřejmě tak, aby se to dostalo mezi lidi, tak organicky už to dneska bohužel moc nejde, tak se to musí platit. A ze začátku to bylo tak, že jsem do toho investoval samozřejmě méně peněz, ale
řekl jsem si, nebo ze začátku jsem to tak rozhodně měl, první třeba 2-3 roky, kdy jsem všechny peníze opravdu jako reinvestoval zpátky do biznesu. A tím pádem vlastně veškerý moje jako nějaký první úspěchy, tak jsem vlastně vrátil zpátky zase tady do sociálních sítích. A stálo mě to ze začátku, začínal jsem asi na nějakých 50 000 měsíčně, ale to protože jsem se jako rozhodl, to byl vlastně jako můj plán, že já si tady vyhrazuji nějaký budget, co jsem teďka vydělal, a řekl jsem si, buď to prostě vyjde, že do toho teďka nacpu třeba v rámci roku 500 000 nebo 600 000 a prostě buď to klapne, nebo to neklapne, ale aspoň potom budu vědět, že to jako vlastně, že jsem to zkusil a pak budu mít vlastně nějakou zpětnou vazbu pro sebe. A díky tomu, že jsem se takhle jako rozhodl, tak to bylo samozřejmě ucelený, prostě ty reklamy byly nastavený, ten budget se prostě furt utrácel, ať už chci nebo nechci. A i díky tomu jsem se dostal k nějakým prvním zakázkám. A jenom bych to teda dořekl, já vím, že jsi chtěl něco říct, ale z těch prvních mých jako zakázek, co jsem na to nabral, tak jsem vydělal vlastně 1 000 000, což bylo vlastně během prvních pár měsíců, kdy mi se to všechno vrátilo. Pak jsem si řekl, wow, to dává smysl, takže jsem vlastně začal zase reinvestovat, začal jsem do toho dát vlastně ještě víc. A pak to, samozřejmě ty první jako měsíce, ta první doba, ten rok, třeba 2, nikoho nejsou vůbec jednoduchý a podle mě to jako trvá, než se to celý najede, protože konec konců stavíte brand. Takže dělal jsem to takhle jako rok. Měl jsem štěstí na ty jako 2 velké jako zakázky, jsem z toho povedl jako nabrat, ale díky tomu jsem prostě u toho vydržel a vlastně dělám to dodnes. Jasně, že jsi řekl, že to dává smysl. Já jsem se chtěl vrátit ještě právě, jako jsi schopný říct, kdy to bylo od té doby, než jsi začal. No, začal jsem nějak konec roku, nebo začátek roku 2020, si myslím, Ano, vlastně začal covid. Jak takhle, jo. Myslím jako od té doby, kdy jsi vlastně nastartoval, Když jsi začal dělat makléře, tak jak dlouho trvalo, než jsi začal právě poprvé investovat takhle do toho online marketingu? Makléře jsem začal dělat březen 2018 a začal jsem takhle do toho Facebooku a tak investovat po 2 letech vlastně. Jasně, to jsem chtěl vlastně slyšet, jo, protože ty přístupy jsou různý, jako můžete do toho jít prostě s tím, že od začátku budete dávat 50 000 měsíčně, nebo 30 000, 80 000 do marketingu, ale vlastně mně se líbí, že ty jsi na to šel tak, že jsi si prostě tou řemeslnou prací pěkně si to, dalo by se říct, odmakal, vydělal si z první peníze a pak vlastně přišly ty modřanský byty, já se to pamatuju, a vlastně bylo tady na stole 500 000, který si řekl, OK, tak to je roční zpráva, prostě, nebo zpráva na 10 měsíců a uvidíme, co z toho bude. Takže to je jako jaký doporučení, no, že to si myslím, že je velice fajn přístup, když vlastně reinvestujete ty vydělané peníze. Já se řídím pravidla, že musíš utratit korunu, abys mohl vydělat korunu, takže... Nebo 2 spíš, no. Ano, tak ono vlastně pro mnoho lidí to vypadá strašně jednoduše, ten úspěch. Že si řeknou, jo, ono se mu daří, tak to je prostě v pohodě, ale už nevidíme zatím to, co do toho za první investuješ, a za druhý samozřejmě nevidíme vlastně tu práci, jo. Ono samozřejmě taky na tom je docela to těžký, že musíš mít na sebe takový jako bič, disciplínu, že musíš prostě pravidelně třeba jednou týdně si k tomu sednout a naplánovat si nějaký příspěvky, že jo, a musíš si jako vlastně říct, k každý té nemovitosti musíš vymyslet nějaký třeba příběh nebo něco zajímavého, nebo nějaký data sdílet, nebo prostě musíš jako víc se otevřít a musíš jako nad tím přemýšlet a samozřejmě to je jako taky nějaká věc, která jako bolí. Jasně, ale to jsem rád, že tohle zmiňuješ, pojďme se klidně u toho trošku zastavit. A to je vlastně ten způsob, jakým ty to děláš vlastně, jo? Nebo ten obsah, který tam na ty sociální sítě dáváš. Je určitě strašně důležitý a určitě mi to potvrdíš, že je potřeba, aby si to dělal sám, ten obsah, protože to seš ty. Ano. To seš ty a jak prostě ty se chováš, jak se vyjadřuješ, tak prostě tě lidi vnímají. Takže když ti to někdo napíše, tak to nebude úplně ono. Já nevím, jestli jsi zkoušel třeba ChatGPT nebo něco takového, aby ti napsal prostě nějakou případovou studii, ale vím, že si to spíš děláš sám. Ne, určitě jako právě ty lidi musí cítit, že jsem to já a to vím, že nefunguje jenom mě, ale funguje to i dalším jako úspěšným kolegům, se kterými jsem občas v kontaktu a bavíme se o tom, takže samozřejmě ty lidi musí prostě cítit z toho vás a samozřejmě na ten váš text, na ten způsob té vaší komunikace se samozřejmě budou nabalovat lidi, kterým je to prostě příjemný, kterým je to sympatický
A samozřejmě pak i na těch schůzkách náborových, když už se jako vidíme poprvé, tak si většinou prostě sedneme, protože oni mě třeba sledují nějakou dobu x měsíců, možná dokonce let. A pak samozřejmě jako vidí, jo, to jsem doopravdy já a vlastně ta komunikace, kterou oni vlastně celou dobu četli, tak jim sedí a pak se potkáme fyzicky a všechno tam jako... Jo, zapadne to prostě do sebe, že jo, zapadne to do sebe, to je fajn. No, takže vlastně mně se líbí, jak tam dáváš ty svoje příběhy, takže to bych jako vypíchnul, že vlastně je potřeba, abys to byl opravdu ty. A jaký dáváš ty příběhy vlastně, co to je za příběhy? Je to vždycky... Snažím se být jako originálnější, nesnažím se tam furt jenom dávat tady jako nová nabídka, prodáno a tak, ale vždycky se k tomu snažím jako nějakým způsobem popsat příběh třeba těch prodávajících klientů, nebo nějaký můj zajímavý příběh s tím spojený, nebo příběh jako s tím prodejem, jako co se tam jako stalo a samozřejmě, jak se říká, příběhy prodávají, nebo myslím, že se to říká, tak vlastně tohle já se tam snažím jako vymýšlet. Takže co se týče těch příspěvků, tak samozřejmě ke každé nemovitosti, jak se připravuje, co se tam událo, pak něco třeba v těch klientech, pak samozřejmě hodně lidí zajímá čísla, takže vlastně ohledně těch čísel já se snažím být jako maximálně transparentní a lidem se to líbí a samozřejmě jsem tam ještě se tam snažil přidat něco jako osobního a nevím, že jsem byl tady někde na dovolený, tak fotku s přítelkyní. Tak to má největší úspěch, ale že jo. To je asi hlavně samozřejmě díky ty přítelkyni. Ale ne, který přejeme všechno nejlepší svátku dneska. To je pravda. A vlastně to je ale zase to nejvíc to osobní, že? To všechny jako zajímá ve finále jako ty lidi, tak jako chtějí zase taky, jako je to asi spíš víc zajímá, než jako ale další barák a spíš taky ten obličej a to funguje. Ale tak jako ono taky v tvém případě jde velice často o docela velký zakázky, že jo? Kdy už ty jako, nebo velký, co se týká vlastně jako objemu vlastně jako peněz, prodejní ceny, už to nejsou prostě jako zakázky za 5 milionů, ale jsou většinou jako dost dražší, takže tam si ten příběh to zaslouží, když jako... Je tak, jako já mám dneska... A je s tím asi dost práce taky, že jo? Takže vlastně jako není to jako jednoduchý jako prodávat. Průměrný prodej mám asi nějakých 80 milionů, takže on už to samozřejmě posunul od toho jako začátku a možná bych to chtěl posouvat jako dál. A samozřejmě tyhle jako třeba levnější nemovitosti já už dneska spíš jako předávám třeba bráchovi a tak dále, který na to má víc času a je to samozřejmě pro něj stále jako mnohem víc zajímavý. Takže já se snažím soustředit tam, kde mi to dává jako největší smysl. To je taky docela zajímavý, co jsi teď řekl, protože vlastně my jsme tady s tebou úplně od začátku, kdy jsi začínal, ty obraty nebyly zas tak veliký, ale rostlo to každý rok vlastně dvojnásobně. Ale dneska vlastně díky tvý značce, díky tomu, jak ti lidi znají, díky tvý práci, jak ses vlastně zasadilo to a díky tvýmu marketingu se už jako obrací na tebe spoustu lidí a vím, že vlastně i ty máš plán vlastně mít nějaký svůj tým, že jo? A vlastně jakoby už to tady něco takového zraje, máš tady bráchu, co jak jsi zmínil, že jo, taky dělá nějaký zakázky, ale možná to může být i dobrý vzkaz tady pro makléře, kteří nás sledují a kteří nevědí, kam se dál vrtnout, tak se nebojte ozvat Artemovi, Artem určitě si s vámi rád popovídá a případně si rozšíří svůj tým, protože kolem Artema se pohybuje opravdu hodně klientů dneska. Ale to není předmětem toho rozhovoru dneska, já se chci dál bavit o tom online marketingu, nebo od způsobu, jak vlastně to děláš. Ty jsi zmínil, že jsi začínal v době covidu, nebo byla prostě kolem toho... S těma reklamama. Ano, s těma reklamama kolem doby covidu. A řekni mi, nebylo to i částečně proto, že jsi zkoušel vlastně jiný způsob, jak tu nemovitost prodat? Je to tak. Nešlo primárně o vlastně nábor nových lidí, ale vlastně možná o tu nemovitost prodat. Taky, no. Já jsem teda začínal ještě těsně před tím covidem, si pamatuju, to byl právě jako 2019, asi konec roku, nějak listopad podle mě, a pak samozřejmě po 4 měsících se to asi začalo jako celý zavírat a samozřejmě jsem to vnímal jako velkou přidanou hodnotu, protože samozřejmě co se stalo, když přišel covid, je, že se toho všichni lekli, všichni seděli doma, všichni se báli, že všichni jako tady poumíráme a že to bude jako celý jako negativní. A já jsem prostě věděl, že nemovitost je prostě dobrá investice a lidi potřebují bydlet a potřebují se stěhovat a tak dále, tak jsem prostě hledal ty způsoby a samozřejmě snažil jsem se to šířit a těma sociálníma sítěma. Protože vím, že vlastně přišla posléze doba, kdy těch kupujících ubývalo,
kdy vlastně jsme neměli tolik reakcí na inzerát. A ku podivu, protože já jsem tomu dřív jako nevěřil, že dokážeme prodávat nemovitosti přes sociální sítě, protože můj názor byl ten, že když chce někdo něco koupit, tak prostě jde na ty S-Reality nebo na nějaký jiný realitní server a prostě si tu nemovitost najde. Ale ku podivu vlastně jste začali mít poměrně hodně zájemců a i prodeje z tohohle, je to tak, že? Takže to vlastně tu funkci začalo plnit, což vlastně je fantastický, protože je to na nabrané nemovitosti uděláš marketing, takže ji prodáš, ale ještě vlastně ukazuješ světu, že vlastně ty jsi dobrý makléř. Je to 2 v 1. Takže se ti podařilo nějaký nemovitosti takhle jako prodat, nebo mít aspoň nějaký zájemce, že? No jasně, určitě, ale jako to mi dneska i funguje, já to takhle vlastně vyprávím na náborový schůzce, že vlastně dejme tomu za celou dobu toho prodeje mám dejme tomu v průměru 10 prohlídek a z toho jich tak 5-6 přijde z nějakých realitních portálů a těch 4-5 jich přijde jako ze sociálních sítí, že vlastně to viděli na mém webu, kde to mám třeba možná ještě detailněji popsaný, kde to jako mám, protože je to můj web, tak tam mám větší možnosti si s tím jako pohrát. A je tam zase jako úplně jiná cílovka. Jo? Na S-Realitách jsou lidi, kteří prostě, dejme tomu, vědí, co chtějí, vědí, jaký jsou třeba cenový rozpětí, vědí, jaký tam jsou úskalí v těch lokalitách a tak dále. To jsou taky jako zkušenější porce, nazývám. A pak jsou na těch jako realitních, nebo ne realitních portálech, ale na tom Facebooku a tak dále, jsou zase klienti jako úplně jiný. To jsou třeba lidi, kterým se třeba zrovna něco změnila, nějaká situace, narodilo se dítě, někdo jim umřel a tak dále. A prostě potřebují změnit nějakou svou situaci a vlastně najednou jim tam vyskočí, a narodilo se dítě a bydlejí v paneláku a řeknou si, tyjo, to je nějaký vlastně dostupný domek u Prahy a tyjo, ten vypadá hezky, jak se podívají na reklamu, že jo, podívají se na ten popis a řeknou si, tyjo, to je dobrý, tak to tady má 15 minut odsad, že jo, tak a stojí to stejně jak náš byt, tak se pojďme podívat prostě a přijdou na prohlídku a fakt většinou těchto zájemci ze sociálních sítí se mi stává, že bývají na té prohlídce vlastně úplně poprvé. Dneska jsem byl na Srubu, který prodávám u Slab a právě zájemci to taky podle mě viděli na sociálních sítích, kde byli poprvé na prohlídce a vlastně říkali, že doteď nic nehledali, ale že ten Srub je zaujal, že se teda dorazili podívat a vypadá to poměrně nadějně, si myslím. Výborně. No a ty jsi zmínil vlastně, že prezentuješ ty nemovitosti víc na svém webu. Trošku nám to jako přibliž, jako, takže ty si vlastně děláš nějakou asi podstránku na každou nemovitost a tam je ten příběh té nemovitosti trošku dopodrobněji? Ne každá, asi jakoby ty výjimečnější, tam, kde toho mám víc co napsat a tak dále, tak tam se snažím to víc jako rozepsat a jako detailněji to zpracovat a tak dále, ale zase můžeš tam umístit třeba LVčko, můžeš tam umístit nějaký další dané odkazy na Google Disk a tak dále, takže ty lidi si to můžou jako celý rovnou jako projít na mém webu a vlastně už vědí jako velkou většinu o té nemovitosti už od počítače. A samozřejmě, ale co je velká přidaná hodnota je, že jakmile mi někdo přijde na web, tak já pak můžu remarketingovat se tou nemovitostí. To mi se pár klientů taky řeklo, že vlastně oni se jednou podívali na nějakou nemovitost, ta se jim pak zobrazila zase asi 10krát v průběhu pár týdnů a měsíců. A vlastně se mi tím remarketingem udalo tak, že vlastně fakt pak přišli na prohlídku a bylo z toho samozřejmě třeba vážnější zájemce. To jsem právě chtěl pokračovat takhle dál, jak pracuješ, že to má tu výhodu, že vlastně ty teda vlastně marketuješ tu podstránku, že jo, co vidíme na sociálních sítích a tak vlastně to ti odkazuje ne na inzerát na S-Realitách nebo na našem serveru, ale prostě rovnou ti to jde na ty tvoje stránky a ty právě s těma klientama potom takhle pracuješ, což vlastně je to důležité, co jsem chtěl říct, že vlastně používáš tyhle kontakty pořád dál, jo, že to prostě lead, je to člověk, který má o něco zájem, takže můžeš s ním dál pracovat, není to prostě zahozený v koši. Takže vlastně a já jsem ty příběhy tvoje viděl, ty nemovitosti, je důležitý, že to je vlastně poutavý, krásný, je to příjemný, přívětivý, vlastně člověk se v tom chce vlastně trošku rochnit, chce se v tom jako dál, prostě chce si to dál prohlížet a dozvědět se trošku víc, což je vlastně strašně důležitý. Ono to začíná tou prezentací nemovitosti, ale my dneska už bereme prezentaci profesionální jako absolutní standard, jako bez to nejdeme dál, já vím, že ty nevyfotíš, nebo každá tvoje nemovitost, kterou ty máš, tak má prostě ten standard tvůj, tak jak si to zaslouží, včetně homestagingu, videoprohlídky nebo perfektního nafocení profi a tak dále. Takže to je vlastně to první, aby vlastně bylo co marketovat, aby vlastně ty lidi to bavilo, ale oni už pak nechtějí vlastně z té stránky jít pryč a ten remarketing tomu strašně pomáhá. Tak.
Tohle je skvělý, hlavně to, že vlastně to vychází, že jo. Ale určitě mi potvrdí, že je v tomhle tom strašně důležitá ta vytrvalost. Ty jsi měl těch 10 měsíců prvních, ještě pojďme se k tomu vrátit, vlastně k té tvojí první investici. Kdy jsi si tak řekl, jako, že to jako funguje a že to teda budeš dělat pořád a vlastně, že ještě ten rozpočet de facto strojnásobíš dneska až? Bylo to od začátku? Nebo právě jako já jsem s tím první půl rok jako nebyl nějak slavný, ale ozvali se mi tyhle klienti právě s těma motranskými bytama, který jsem nabral, a ten první jsem prodal jako velmi rychle, asi do 2 měsíců. A vlastně to bylo taky nějak během toho jako covidu, nebo možná fakt na začátku toho všeho. A říkal jsem si, wow, to je paráda, tak jako kdybych vlastně tyhle reklamy nikdy nespustil, protože oni mi vyloženě řekli, že my jsme viděli, jak vidíte nemovitosti na sociálních sítích, nám se to líbilo, dokonce si jako udělali nějaký drobný výběrový řízení mezi dalšíma makléřema, který to dělali, ale protože vlastně jsme si tam jako vyloženě sedli, tak si vybrali mě. A díky tomu vlastně jsem nabral teda dvě krásný 4Kčka v Modřanech, v novostavbě. A jedno bylo levnější, druhý bylo taky dražší, starosilo tak. A to první jsem teda prodal právě velmi rychle, to levnější, a najednou se mi vrátila jako pěkná provize a říkal jsem si, wow, tak vlastně mám tady jako roční budget jako vydělaný, co jsem do toho chtěl nacpat, a říkal jsem si, tak to je bomba, tak jako to musí nějak jako fungovat, jako když do toho nacpu dvojnásobek, tak bych měl mít jako dvojnásobek zakázek, ne? Tak jsem to tam vlastně jako začal spát ještě víc. A asi to i takhle podobně jako fungovalo, si myslím, že jako samozřejmě oslovíš mnohem víc lidí, větší pravděpodobnost, že se to zobrazí nějakým tvým potenciálním klientovi. A takhle jsem jel. A ten druhý byt se pak neprodával tak jako rychle, ale protože byl drahej a velký a tak. Ale stejně se prodal taky a to mi jako vydělalo další nějaký budget. Ne, ono tady je prostě strašně potom hezky vidět ta soustavná práce, jo? Že vlastně teď už ty zasahuješ vlastně tak veliký publikum, že ti lidi tě prostě znají a zná tě spousta lidí, spousta pražských lidí třeba tě prostě zná a ví, že ty děláš toho makléře. A to je vlastně ten účel, že díky přes ty, mně se strašně líbí, že to je přes ty prodávané nemovitosti, že se snažíš dobře prodat tu nemovitost díky reklamě, ale přesto tě znají ty další lidi, kterým se líbí ten způsob, jakým to děláš, to je prostě pecka. No ale když vlastně tady máme třeba někoho, kdo nás poslouchá, kouká na nás a vlastně ten online marketing nebo sociální sítě nikdy nedělal ještě, je prostě na začátku a říká si, jo, vrhnu se do toho, tak co bys poté jako doporučil? Jak jako začít? Nebo dělat se to sám na koleni, objednat si někoho, nebo účastnit se nějakých kurzů, co já vím? Každému vyhovuje něco jiného a samozřejmě já bych si asi ze začátku, tak jako vlastně se vším, co dneska dělám, tak si jako chci jako naplánovat, chci si třeba sestavit nějaký jako content plán a prostě chci vědět, co bych tam jako mohl dát. Takže si napíšu prostě nějakých jako třeba 10 jako typů příspěvků, který bych jako mohl psát. Pak si to vlastně začnu plánovat, ale samozřejmě, jak už jsem dneska říkal, že dneska jako organicky musí to být fakt dobré, aby se to někam dostalo. Myslím, že nějaký vtipnej, zábavnej, nějak jako takhle, a to asi netradiční a to asi neumí každý. Takže pak musíte jít samozřejmě tou tradiční cestou, jako jdu já, že vlastně si pak musíte jako cpát ty peníze do toho marketingu, aby se to vlastně šířilo dál, nebo do toho budgetu na Facebooku třeba. A to vám musí někdo jako zpracovávat a někdo to musí jako dobře cílit, protože jako když si to tam budete klikat sám, tak OK, můžete být na to expert a pak vám to bude asi fungovat, ale za mě jako ideální si zaplatit nějakého profíka, který vlastně se v tom Facebooku třeba samozřejmě jako rochní a ví o tom jako naprosto všechno, co funguje líp a tak dále. A jsou samozřejmě na trhu dneska nějaký specialisti, kteří vlastně třeba i přímo pro makléře spravují reklamy. Mám vlastně to taky takovýhle specialistů, který spravuje prostě desítky makléřů. Ty máš Davida Staška, nemusíš si to bát říct. Aha, pak Davidovi pošleme fakturu. Ale právě tady s Davidem, když máte takovýhle profíka, tak je to jako super. Já si vlastně nachystám nemovitost, pak mu vlastně pošlu tady vlastně odkaz na tu novou nemovitost a on si zpracuje texty, zpracuje si fotky, videa a tak dále. A celý to vlastně začne šířit za mě a já mu jenom vlastně plus minus natančím, jaký je budget třeba na tu nemovitost, na to šíření těch reklam, a on to vlastně celý dodržuje a já se pak samozřejmě můžu dívat na ty statistiky k té nemovitosti a to třeba pak i posíláme klientům prodávajícím, jak se na tom ta nemovitost
Jasně. Ale prvopočátek ten obsah vlastně jakoby vymyslíš ty, dalo by se říct, jo, vlastně ten příběh, ale pak si to vlastně ten marketer jako složit. To vlastně kopíruje ten můj vytvořený obsah. No a tak vlastně vraťme se k té otázce vlastně, co bys poradil teda jako těm makléřům třeba, jak moc do toho jít ze začátku, jako jestli stačí pár tisíc, nebo jak vlastně jako... Někde ten člověk začít musí, no a já bych vlastně asi doporučil to, co jsem udělal já, že bych se prostě učil nějaký jako budget a nemusí to být prostě ani 500 000, může to být prostě 100 000 a říct si tak jako do půl roku to vyzkouším prostě nějak pravidelně utrácet, jo, nesmí se stát, že prostě uděláte 1 měsíc 20 a pak si řeknete, to nefunguje, tak jasně, ta vytrvalost je důležitá. Musíte si nastavit nějaký jako delší cíl a podle mě jako to minimum je půl roku, i tak se to jako nemusí jako vyloženě povíst, takže jako ideálně třeba rok. A když do toho budete spát 10-20 tisíc jako měsíčně, věřím, že taky nějakého klienta ulovíte, ale prostě, jak říkám, je to o té dlouhodobé práci. Nikdo si k vám tu cestu nejde, ale musíte prostě pravidelně zásobovat nějakýma zajímavýma příspěvkama, musí to být jako víc osobní a musíte to být prostě vy a ty lidi to musí cítit a věřím, že jako i s menším budgetem na začátku nějaký ty klienty jako dostanete, ale jak říkám, je to prostě o té vytrvalosti, musíte u toho prostě sedět a každý měsíc dát ven třeba aspoň 10 příspěvků a ty pravidelně prostě postovat a reklamovat, vlastně šířit dál a samozřejmě i do toho ideálně mít nějaký prostě reklamy, které běží pravidelně na prodávané nemovitosti a celý ten vlastně jako mix bude toho vašeho klienta tak nějak jako připravovat a on se vám jednou ozve. Prostě nemít jenom jakoby reklamy schovaný, ale dělat i posty, že jo, těch říkáš 10 postů, některý z nich trošku propagovat víc a zase mít jako rozjetý reklamy, vlastně ty cloudové reklamy na nemovitosti, které zase nejsou jako na tom profilu a tak dále. Já bych ještě k tomu dodal teda, že asi by bylo ideální mít alespoň tak velký rozpočet na výkon, jako je na správu, že jo. Jo, aby prostě, když řekneme 10 000, tak abyste dávali 8 000 za správu těch reklam a 2 000 do výkonu, tak to vlastně jako ne. Podle mě jako ta správa, když toho máte míň, tak může stát třeba 5-7 tisíc, dejme tomu, a pak vlastně ten budget si myslím, že by mohl být tak jako alespoň ta 10 a mohlo by to jako fungovat. Samozřejmě jako je to poměrně dost peněz, ale jak já říkám, prostě investujete do sebe a to něco stojí a věřím, že se to každému jako zúročí, když to bude dělat dostatečně dlouho. Tak tady je hodně ta obrovský přidaná hodnota, když si vezmeš opravdu ten budget, nějaký ten rozpočet prostě na rok dopředu. A když víš, že ho máš, když víš, že ho vyděláš, tak jako tam je podle mě 100% jistota, že ti to musí být, že se ti to musí vrátit, že to neproděláš. Pokud jako dokážeš napsat nějaký obsah jako tak slušně, tak chceš to prostě ty, jako, tak se to vrátit musí. OK, tak já si myslím, že jako marketingu jsme řekli, co šlo, nebo aspoň ten tvůj příběh, jak vlastně si ty začal, co děláš, ono vlastně na tom není co vymýšlet, že jo, když to shrneme, tak jde o to hezky napsat nějaký příběh, mít ten příběh, mít nějaký plán, nějaký content, prostě nějaký ten obsah, který na sebe navazuje, být osobitej a na správu reklam si prostě pořídit nějaký oborce, který umí dobře zacílit, a nebude zase tak drahý a dát to do výkonu. V tom Facebooku se furt něco mění, že jo, a furt jsou nějaký pravidla, úpravy a tak dále a prostě ty nastavení se furt mění a vlastně kdybych to chtěl dělat tak dobře, tak nedělám pomalu nic jiného, než abych si nastavoval reklamy, takže je mnohem lepší dát pár tisíc nějakým profíkovi, který v tom sedí dnes a denně a více je dobrý a co je špatný a může vlastně líp ty rozhodně. Jsem zvědavý, kam se posuneme, když teda o tom teď takhle mluvíš, protože poslední moje sezení s naším vlastně správcem reklam, který říkal, že už Facebook nasazuje umělou inteligenci i na tohle, takže vlastně je to nastavení, takže se to automaticky samo zdokonaluje, takže třeba za chvilku budeme potřebovat toho marketéra nebo toho správce reklamy, aby něco nastavil někam a ono už se to samo prostě bude dál zlepšovat. Nevím, kam to nepojede, ale tak to je trošku budoucnost, i když u té umělé inteligence může být velice blízká. Ale já ti děkuji za povídání o tom marketingu, myslím, že jsme to krásně shrnuli a doufám teda, že jsme alespoň někoho z vás namotivovali, aby jste prostě ten marketing dělali. Já si myslím, že čím víc lidí bude marketovat skvěle prodávané nemovitosti, tak tím lepší názor lidí bude na nás, na makléře a tím víc my budeme mít i práce. Takže Arteme, děkuji ještě jednou. Taky díky. A s váma se těším zase někdy příště. Mějte se fajn. Ahoj.